Pamatuju, že jste měli hned turné po krajanech, že a tak dále, a mělo to úspěch a americký Češi a český Američani ho rádi viděli. A ty jako staročeši, kteří ho neznali, že jo? Ano. Kteří tam byli už teda z toho 30, říkal, tak tady se podívám a tady jste všichni, kdo jste utekli v roce 35, 45, 50, ne, 38, 48, 58 a 68. No. Takže vlastně celé moje obecenstvo uteklo do Ameriky. No, tak ono něco na tom bylo, že? No, a on si rád povídal s lidma, takový ty staročeši, který neznali, to je ten jeho způsob a jak ho lidi mají rádi, tak přišla a říká, pan Matuška, vy vypadáte, jak když se všema těma lidma znáte. A on říkal, já je taky všechny znám osobně. Jo, jo.